Ale kdy na tebe udeřila puberta? Tyjo, já jsem měl strašně pozdě, to asi včera, ale proč to řešíme? Včera, ok. Takže ne jako tady ten klučina v 16 měsících. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je akné a další takovýhle prostě krásný věci, co člověk může mít na obličeji. Já mám teda nejradši, já jako když si můžu, kdybych si mohl vybrat, no, jo, kdybych si mohl vybrat, kde prostě budu mít nějaký beďar nebo tak, tak jako v nose. Jo, když to máš v nose prostě jako a teďka najednou ti to nateče, nemůžeš ani nic, jako to je tak super, jo. Jo, jo, myslitlivější místo. A jo, jako skvělý, ty, jenom jako cvrknutí do nosu bolí, jak je to skvělý, hele, teď jsem to nedávno zažil, můžu všem doporučit, jako. Je to super, hele. A z pubertu to přichází, že? A dneska ano, řešíme. Dneska řešíme právě, Martine, nejenom teda pubertu a takovýhle věci, ale spíš takový anomálie v rámci lékařství, který jsme mohli být svědky naštěstí, ne teda osobně. A právě jedna z těch věcí je 16-letý klučík, který v roce 2007 byl převeden k lékařům, pediatrům v Alabamě, s tím, že měl takový zvláštní jako symptomy a začaly mu v 16 měsících, což nebývá zvykem, jako růst ochlupení dole. A začalo se mu právě, k akné si myslím, že tam byl lehounký jenom projev, jo, že to nebyl ten problém. Ale právě to ochlubení na těch částech těla, kde nemělo být zdaleka. A zvětšování určitých částí těla neproprietně k tomu velikosti a stáří toho klučíka, jakoby tak nějak mamku znervozněli, tak šli mi šla doktorovi a doktoři taky znervozněli a začali testovat a sledovat. A nakonec, máš nějakou hypotézu? No tak tom, jako testiák, jak toho pořádně, toho musel sypat, toho. Ano, no, jenomže to je právě, já jako spoiler alert, ano, bylo to nadměrným příjmem testosteronu i takhle v malém věku, který se projevil vyloženě tou předčasnou, extrémně předčasnou pubertou. Tak jako sakra, v 16 měsících, co znamená nadměrný přírůst, jo, jako, jako testosteronu, to znamená, toho nic, toho, podstatě, jako, no. No ale jak by on se mohl dostat testosteronu? No já předpokládám, že to určitě bylo něco bizarního s jídlem, jo. Já jsem, no ne, nebylo to jídlo, nicméně já jsem mě v tu chvíli napadlo, že už asi chápu, na co referoval v Rickovi a Mortym Turbulent Juice. Jo. Jste víš, jo, jak, takový, jo, jak se něco pocákalo takovou tou mastí a najednou z toho byl, že ho chlapáš. Jasně, ne. Tak v tu chvíli jsem zjistil, že existují krémy s obsahem testosteronu, kdy vlastně ty jakoby si děláš doplnění testosteronu přes mazání se. No a tatínek toho dítka se pravidelně večer mazal právě testosteronovým krémem a pak ho choval a mazlil a bůh ví co všechno, jo, a prostě do něj se to průběhem času prostě se to na něj vsáklo, no. Jako prostě klučík byl také mazán, no. To znamená, že záhada byla vyřešená, nebylo to nic, nebyla to žádná abnormálie, protože se dělali testy na genetiku, dělali se všemožný, víš co, laboratorní zkoušky a skeny a tady to všechno a nakonec se teda zjistilo, že nevím, nebylo přesně popsané, jestli to byl jeden dotaz nebo nějaká sekvence dotazů. To je taková jako ta věc, na kterou by si jako like přišel docela rychle, ne? Jakože jako to je takový jako, to, no, jako. Ha, to musí být testosteron, nemáte náhodou má něco s testosteronem, jako třeba právě jako steroidy nebo něco takovýho, možná něco, nemá jako testosteronu na mast, ale toto nebude. No ono tam, no, ono v tom původním článku bylo naznačený totiž, že ten manžel, jako, nebo to, že ten muž nebyl na to nějak pyšný, nebo že jako, on to asi nějak tajil? Jo, to znamená, že já nevím, jestli to jakoby tajel před manželkou, jo, jo, ať už kvůli jako, že to je prostě suplement, nebo jestli to mělo být něco společného jakoby s tím, a nebo prostě byl insecure, jak jsem říkal, já, že si byl jako, styděl se za to prostě. Já předpokládám, že prostě nevěděl, že tam je testosteron přímo, to jo. Nebo. Že to je ta věc, že si prostě myslel, že to je nějaký omlazovací krém, no, nebo něco takovýho. Každopádně se na to přišlo a bylo. No, jasně. Jako. No, což jakoby ještě, to je ještě pohoda, že jo, tady to se vyřeší. No, normálka, to bych dělal tak, ale kdybych dělal nějaký list divných anomálií, bych to dal tak na pátý místo. Okay, tak pojďme k dalším. Zkus dát třeba čtvrtý místo. Představ si, že začneš vidět rudě. Aha. Doslova. Doslova vidíš červeně, všechno červeně. A skoro nic nevidíš. Tak čím by mohlo být způsobený, že vidíš rudě? No, jsi chlap teda. To je důležitý, čím napovím. Fakt? No jako chlapy mají trochu jinak citlivost těch tyčinek čípků. Ale čípku, no. Takže předpokládám, já bych, jako kdybych viděl jednu varu převážně, jak bych předpokládal, že to bude něco s čípkama. Jo, teda. Jasně, to jasně, akorát ty do toho ještě bereš nějaký suplement. Já toho beru nějaký suplement. Bereš suplement, který ti má pomoct v situacích, kdy nejsi úplně jako aktivní a chtěl bys být aktivní a ve vertikální poloze a pak horizontální, záleží na tom, jak moc se popisuj víc, já vůbec se nechytám, hele. Jednoduše řečeno prostě přípravky na
povzbuzení sexuální aktivity, že? Vůbec, já jsem pochopil, že to nejsou látky, nejsou látky. V nich jsou látky, které můžou ve větším množství, já jsem nechtěl to citovat, už bych to zase musel hledat, a ježišmarja, vedlejší efekt. Sildenafil je ta látka, jo. Sildenafil, no. Sildenafil. To zase musíš splát, že jo, to je jiný efekt. Tak v podstatě, když se předáš, když tady tím sildenafilem, tak to způsobí, tak to může mít unik tetrasilu, jo. Dlouhodobý negativní efekt na tvojí vizi, na tvoje vidění, a problém je právě ten, že je to dlouhodobý. To znamená, že oni sice mu přišli na to, že on se právě předávkoval suplementama na... A já si nemyslím ani, že to bylo... Tyjo, on to nebyl ten. A jako Viagra to asi nebylo. To nebyla Viagra, to nebylo na podporu... To bylo vyloženě jako booster, jo? Jo, jako to byl booster, času. No. To měl být nějaký booster a právě ten způsob pomocí tady ty látky, nebo ne, to není úplně pozitivní slovo, že prostě jsem začal tím hromadit tady ta látka, která způsobila to rudý vidění, a když potom, co byl vysazený a dostal nějakou léčbu, tak ještě pořád po asi 2 letech, myslím, tak viděl furt, jako má takový rudý tint před očima, jo? Takže to je další věc, kterou teda můžeš... Co mě spíš na tom jako fascinuje? No. Jakože že je schopný vidět, že má ten červený... No. Protože jako když to vezme, že jo, to jako lidský tělo je, nebo jako odko, že jo, a mozek jsou velice, velice dobrý ve filtrování těch barev, že jo. Jo, to znamená, že když je něco nasvícený modře, že jo, no, jasně, tak ty jasně, furt jasně, jako jasně. Poznáš žlutou. Jasně. Jo, a poznáš zelenou a tak, jo. Možná bude problém, že vnímání té barvy je interpretovaný, té interpretaci té barvy možná bude problém. To jo, ale jakože bych předpokládal, že fakt jako... Ten mozek fakt jako kompenzuje za tyhle ty věci. Ovšem, anebo je možný, že prostě... Proto je tak těžký, ne, jako to bude se všimnout. Pokus, jo, to bude fyzicky pokud, to bude možná tím, to jo, ale ta látka bude reagovat tím způsobem, že ti vytvoří nějaký vyloženě rudej film na sítnici. Já tomu rozumím. A v tu chvíli... Já tomu rozumím, ale to je právě něco, co oko je jako... Nebo mozek je strašně dobrý ve filtrování. No, on to možná třeba vyfiltruje v určité množství. Ale ve chvíli, kdy to třeba bude tak brutálně rudý, že už to jako přesně... No tak jako samozřejmě, když jsi v klubu a je co tam modrý nebo červený světla, jak furt poznáš, že tam jsou modrý nebo červený světla. Jako neříkám, že ne. Jo, ale jenom jako říkám, že ta schopnost toho mozku filtrovat tyhle ty věci je jako docela dobrá, jo. Takže to fakt musel být jako hodně dobrý extrém. Jasně, jako prej to bylo fakt hodně, bylo to už tak nebezpečný, že se báli, že ztratí ten zrak, takže jo. Asi tak, no. Ale furt to bral. Přesně. Tak co myslíš, že je to horší věc nebo lepší věc vůči? Já si myslím, že jako zatím na ta puberta byla dobrá. Tak. Jo, puberta byla dobrá, okej. Okay. Tak pojďme dál. Slyšel jsi někdy? Zatím se reje moc do chlapů, doufám, že další bude ženská. No jo, tady to je pošně, tady to je napříč. No dobrý, super. Einhum, slyšel jsi o tom někdy? Einhum bys to měl vyslovit. Einthof, nevím. To je velice zajímavý jev, který mu dochází primárně v Africe a v Indii, ale je rozšířený, objevil se i občas i v Evropě. A jde o to, že ti může spontánně a zdánlivě bez jako jakýkoliv příčiny konkrétní upadnout palec na noze. Nebo oba dva. To znám, no. A palec, myslím konkrétně palec, ne jiný prsty. A je to zajímavý v tom, že ten efekt není úplně 100% prozkoumaný. Ale jde o to, jak to funguje, je, že tobě začne tvrdnout kůže. Tkání je lepší teda slovo. Aha. Tvrdnout kůže v určitém bodě a to tvrdnutí se rozšiřuje v takovém jakoby prstenci. Jo? A ono to tvrdne a nakonec ta kůže je tak tvrdá, že vlastně ten tlak přecvakne tvojí kost a v podstatě de facto odřízne tvůj palec, jo, bude tam nějaká mrtvá tkáň a zbytek. Amputace vybrá to. Taková malá dlouhodobá amputace, která je právě i spojená jako, s bolestí. Já jsem zatím neslyšel o krátkodobý amputace. Dlouhotrvající. Dlouhotrvající, ano. Jakože já... Nemáme Gary na dorostlý palce. A ty amputace většinou vyhrají trochu další, no. Jako... Takhle, to jde vyjádřit, ale to je právě zajímavý, že mi přesně pořádně nevíme, dlouho že to je probíhající proces amputace. Ano, asi, ano, tak, ano. Dobrý, já pochopil jsem tě. To je dobře. Jo, a vlastně je zajímavý, že teda je to pravděpodobně spojený teda s nějakou horší hygienou, horší hygienickou situací, anebo nějakou prostě zanedbáním péče o nohy, ale nevíme přesně, co je tím iniciátorem toho, že to vlastně začne takhle brutálně tvrdnout. Není to, co víme, tak by to neměla být plíseň, jo, která se právě taky občas projeví nějakým tvrdnutím kůže, ale ne takovýmhle zvláštním způsobem, že to vyloženě odpáře ten palec. Takže to si myslím, že je zajímavá věc. Nechtěl bych být úplně účastníkem této zajímavé věci. A pokud bych se měl vybrat... Ale to, přemýšlím, to video by bylo dobrý o tom. To... Že se pak upadl mi palec, jo. Ježišmarja. Story time, upadl mi palec, no clickbait. To by bylo views, a hlavně by to bylo monetizovaný. To určitě, no. Rozhodně, takže to je další zajímavá věc. Tak tady mám konkrétní příklad.
Jože, na to jsem měl zajímavý článek na Scientific Americanu. Žena přišla ke plastickému chirurgovi potom, co podstoupila operaci. Vlastně nějakého zvarování obočí a tak, obyče. Že vlastně po určitý době začala blbě zavírat a otvírat, myslím, že to bylo pravý oko. A v podstatě do té míry, že už to začalo fakt bolet, že ho otevřela jenom s velkou námahou. A při jakýmkoliv pohybu, jo, tak slyšela takový jako cvakavý zvuky, prapodivný, jo, který se takhle rozlejvaly hlavou. A bylo to čím dál horší. Co, Martine, doktora House diagnóza nějaká, co by to mohlo být? No není to lupus. Jsem docela jistý. To byla dobrá reference, rychlá. OK. Já nevím, či by tohle to mohlo být, že by to vydávalo nějaký zvuk. Ona byla na operaci. Ona byla na operaci, a oni používali, a oni stříkli do toho obočí kmenový buňky. A vstříkli tam dvě různé variace kmenových buněk. A oni tam dali kostičky. A oni tam dali kmenové buňky, které obsahovaly sloučeninu s kalciem. No, která osto. Právě způsobovala právě... Takže se tam objevovaly ty osto, jak se jmenují ty buňky. No, přesně ty, no. A začaly se tam formovat kůstky, no. To znamená, že oni museli rozříznout, aby jim 6-hodinové operace zjistili, že skutečně tam začala se prostě růst z těch kmenových buněk, začala růst kostní tkáň. Nemohli to dát někomu jako místo palce. Same. Jako technici na to mohli, nečel jsem nic o reprocessingu těch buněk teda, jasně. Nicméně zajímavý teda bylo, že omylem tam, že tady ta dávka tam teda být neměla, tady s nima konkrétní, tady jasně, jsou vlastně, že to fakt nechtěli, takže krása kmenových buněk právě je, že když je na programu... Osteoklasty a osteoblasty, tuším. Asi jo, no, to mi zní, že tak nějak to zní. Osteoklasty jsou ty, co tvořejí, jo, tuším, že to tak. Jo, tak to bude tebe pravděpodobně ono, protože, že jo, kmenovým buňkám můžete v úvozovkách říct, co se z nich stane, že jo, takže... Tady v tom případě to mělo být nějaká tkáň svalová a místo toho to byla tkáň kostní, takže vážně úžasná věc teda, ale paní to zvládla v pohodě, takže jako ty operace tady toho typu rozhodně, nemůžu to říct. No jako akorát si člověk říká, jako, že možná, jako když nemůžeš od... Že bych to nenechal zajít možná tak daleko, no, jasně, jsem docela srap. Jasně, ale já bych řekl to... člověk, který krvácí z paty možná. Samozřejmě. Dobře, s tím, že teda, aby jsme to završili teda nějakou další zajímavostí, tak to je vertebral hydatidosis. Hydatidosa, jo? Jednoduše řečeno, parazit, co máš ve střevech. Což je česky tasemnice. Výborně, díky Patriku, že jsi do toho dostal sám. Tasemnice, jsou různý druhy tasemnice. Člověk má většinou tasemnici, která tak nějak se pohybuje ve střevech, že jo, tam roste, pak vypustíš článek, že jo, nebo víc a ona se množí dál. V podstatě to, co se občas děje, že ty jsi schopný výjimečně do sebe dostat i jiný druhy tasemnice, který se rozmnožují v jiných částech těla a můžou se tím řečištěm dostat do blbejch míst. A kolikrát je ještě zajímavý na tom, že tady v tom případě konkrétním, tak se uchytila ta... No to není cysta, to já bych to musel hledat, jako zase moje blbost, jo. Jsou různý vývojové fáze, ale ty vajíčka se vlastně dostaly do páteře. A tam se zachytili krásně a začaly tam růst mezi obratlema. Jo, a právě ta žena, která tím byla postižena, nebaví. A to zní dost housovsky teda. Že, tak v podstatě se nemohla hýbat, pak jí to začalo, nebo bylo to hrozně to bylo, když stávala a sedala si, pak už se skoro nemohla hýbat na horní část těla. A cítila takový jako mravenčení, řekněme, jo. Takový zvláštní jakoby pohyby v zádech, no a to právě bylo způsobený tím rozvojem a růstem vajíček a formováním do dalších stádií. Vlastně mezi obratlema se jí teda rozrostla tady ta semínce, která v podstatě napadá hlavně domácí zvířata, jo, že to byla taková zajímavá věc. No a možná na tom nejzajímavější je, ona vlastně měla štěstí, protože se na to přišlo a oni to vymuli a dostala nějaký antiparazitika a bylo to v pohodě. Ale právě verdikt těch lékařů byl taky ten, že tady to není tak úplně vzácný jev, akorát kolikrát ty tasemnice nebo podobní paraziti se dostanou do jiné části těla, kde to není, kde to nutně nevzbudí ten pozorovatelný efekt. Jo. To znamená, že zajímavý právě na tom je, že i vy, i ty, Martine, můžeš sobě mít nějakou jako tasemnici trošku jiného druhu, pokud si jedl nějaký. Co tak často nestává, že horší typ tataráku, což ty většinou neděláš, jo? Ne, jsem prase, ale... Tak to ne, teďka jsem během přemýšlel, že vlastně mohle je to zprasat, že? Ale... No, to jsou krávy. Ne, kravičky? Kravičky, jo, myslím, kravičky jsou ty hlavní inkubátory pro tady to. Tak to jo, tak to. Ale to znamená, že byste v sobě mohli mít tady toho krásného parazítka a nemohli jste o tom je, což zase opatrně, protože přesně tady těch základů využívají pak různý antiparazitika a lidi, kteří propagují to, že všude jste, všude máte parazity, všude jsou paraziti a oni vás z toho zbaví, ať už nějakýma práškama nebo nějakým... Což, jestli máte děti, tak pravděpodobně je to pravda. Biorezonačním přístrojem, no. Asi tak, no. To ne, že děti mají paraziti, že děti jsou paraziti. Tady to se výjimečně může stát, ale je to výjimečný a neznamená to, že jsou lidi zahlístěný
parazitem a zaškrkakovaný. Přesně tak. Všem tady tím. Takže ano, jsou zajímavý, jakoby výjimečný případy tady v těch, jako může a to byla stát... mimochodem epizoda House, takže jako dokonce to máme. Jo? Jo, jo, měla ve stehně nakonec toho parazita. Ve stehně u svalu. To jsou hlísti, ne? To byla ta, se... no ale ona měla to semnici vyložit. Ale ono šlo, to byla ta, já ti řeknu jenom začátek a určitě si vzpomeneš, že jsi to viděl. No. To bylo s tou učitelkou ze školky, aha, která najednou začala mluvit divně a děti se smáli hnedka. Ano, jasně. A to je ta epizoda. Okay, vidíš. Tady máš jako... Je zajímavý, jak tady to hned spustilo tento asociaci, ale ta semnice ve stehně ne. No nicméně, kdyby ses náhodou chtěl jako pro změnu dneska zeptat, proč to řešíme? Proč to řešíme, skválně, pověs nám. Já bych ti řekl, že to je dobrá otázka, ale že prostě v medicíně se můžeme dočíst zajímavých anomálií a některé se samozřejmě můžou některé stát. Některé se objeví jako příběhem doktorovi Houseovi. A některé prostě, protože se nezašli k doktorovi a nezjistili jste si, proč cítíte mravenčení v zádech, tak možná zkuste zajít, protože tam možná máte. Parazity. Možná vás tam vyšel článek zrovna o tom. Ale jako, tak, to je takový jako, to ano, jako vytvoříme úplně novou vlnu hypochondrů, jo, jako, super. Dobrá to práce, bolí záda, nemám tam náhodou parazita. Omlouvám se tímto všem lékařům, ke kterým někdo přišel s tím, že má ta semnici možná v zádech a bylo to jenom proto, že sedí u kompu a nehybe se, tak prostě se hejbejte a pak... A pak to praděte. Přesně tak. Bojí mě nožičky, tyjo, vždyť, že jsem je cvičil. Jo, takže asi tak. No a já si myslím, že za podporu tohoto úžasného obsahu musíme poděkovat jasně. našim protože programátům. jsou tady parazité, ale zároveň jsou tady i členi. Parazité jsou si, co neplatíte. Dobře. Bože můj. A naši členové se můžou stát i ilumináti, to je poslední stádium. Ilumináty, myslíš, ilumináty, prostě no. Zase se to vajíčko, že jo? Prostě normální člena se stane patrirot, on se pak vyvine ve vyšší formu života, to je policista vědecký metody a právě z něj prostě finální fáze. Ty už jdou do páteře, hele. To jsou ilumináti. A ty lidi, co jdou do páteře, a to je Evergreen. Einig Hunou, Tomáš Vlk, Pizba, Skillzone, Ugátor, Tomáš Švec, já to musím nějak zabalit takhle, Leoš Nikitěnko, Machty, Aleška Jiřík a Hrneček v krabici. Takže děkujeme vám a děkujeme za vaše články. A samozřejmě děkujeme i vám za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.